Řecké povstání. Nejzávažnějším projevem národně osvobozeneckého a revolučního hnutí 20. let na Balkáně bylo řecké povstání proti Osmanské říši 1821 až 1830. Vzhledem k výsadnímu postavení řeckých příslušníků vládnoucích kruhů tureckého státu a v důsledku strategického významu řeckého území pro blízkovýchodní politiku evropských velmocí povstání velmi podstatně ovlivnilo nejen řecký národní vývoj, ale i průběh chronické krize Osmanské říše a mezinárodní situaci v Evropě vůbec. Vedoucí složkou řeckého národně osvobozeneckého hnutí byla vlivná vrstva bohatých obchodníků, disponujících obchodním loďstvem a udržujících rozsáhlé kontakty se zahraničními řeckými enklávami i evropskými hospodářskými a politickými centry. Z tohoto prostředí vzešel impuls k založení společnosti přátel Filike Hetaeria v Oděse 1814. V popředí mohutnícího národně politického hnutí posléze stanul ruský generál řeckého původu Alexandros Ypsilanti, symbolizující nepodložené naděje Hetérie v pomoc carského Ruska. V březnu 1821 Ypsilanti v čele řeckého oddílu překročil ruskou hranici a vpadl do Moldavska. V podunajských knížectvích současně a nezávisle vypuklo rumunské povstání, vedené Tudorem Vladimirečem. Závažné rozpory rumunsko-řecké vedli k osudnému konfliktu, v němž byl Vladimiresku Řeky zajat a popraven. Izolovaný Ypsilantiho oddíl byl na to Turky poražen a rozprášen a od jeho vůdce se zcela distancovala ruská vláda. Paralelně s tímto revolučním pokusem vzplanulo povstání ve vlastním Řecku, jež se dokázalo v hornatém vnitrozemí a na jednotlivých ostrovech udržet vzdor každoročním tureckým ofenzívám. Ze společenského hlediska bylo ovšem řecké povstání značně heterogenní, jestliže postavení naprosté většiny národa, rolníků, bylo neobyčejně těžké. Povstání se jen váhavě připojovali ti, kteří riskovali své privilegované postavení v Osmanské říši, fanarioté, duchovenstvo, úředníci a tak dále. Rozporné zájmy vedoucích garnitur řeckého povstání se nezbytně projevily i v politicko-mocenské sféře a vedly roku 1824 ke zjevné občanské válce. Řecké povstání vzbudilo nevídaný ohlas. Po boku Řeků bojovala řada dobrovolníků z různých zemí, zejména smrt jednoho z nich, anglického básníka Lorda Byrona 1824, významně posílila filhelénské sympatie v celé Evropě. Zprvu vyčkávací postoj velmocí postupně přerostl v přímou intervenci. Rozhodujícím momentem byla účast výborně vyzbrojené a vycvičené armády egyptského paši Muhammada Aliho a následné rychlé zatlačování povstání. Spolupráci egyptského vládce získal sultán příslibem rozsáhlých ústupků. Růst vlivu Egypta při řešení balkánských a blízkovýchodních otázek byl však v rozporu především se zájmy Anglie a Ruska. Tyto mocnosti podepsaly roku 1826 dohodu směřující k zabezpečení řecké autonomie, k níž roku 1827 přistoupila i Francie. Když se zdálo, že řecké povstání je poraženo, spojenecké anglo-rusko-francouzské loďstvo potopilo v říjnu 1827 u Navarina, Pylos, turecko-egyptskou flotilu, zabezpečující válečné operace proti Řekům. V dubnu 1828 vzplanula rusko-turecká válka, v jejímž průběhu ruské armády prošly rumunskými knížectvími a stanuli nedaleko Istanbulu. Mír v Drinopolu 14.9.1829 představuje závažný posun při řešení východní otázky ve prospěch Ruska. Byla potvrzena srbská autonomie.
Rumunská knížectví, z nichž byly staženy turecké posádky a odešlo muslimské obyvatelstvo, prakticky dosáhla autonomie pod ruským protektorátem. Uznány byly ruské nároky na Gruzii a jiné kavkazské oblasti. Turecko muselo akceptovat již dříve vypracovanou anglo-rusko-francouzskou koncepci řecké autonomie. Na londýnské konferenci v únoru 1830 se tyto velmoci zavázaly garantovat existenci Řecka jako nezávislého království. Již v roce 1827 odhlasovalo Řecké národní shromáždění liberální ústavu a prozatímním správcem země se stal bývalý ruský ministr zahraničních věcí Řek Kapodistrias. Pod jeho vládou vliv Ruska v Řecku rostl a proto na nátlak Anglie byl v květnu 1832 dosazen na řecký trůn bavorský princ Otto. Řecká státní samostatnost byla silně pochybňována intenzivním vměšováním velmocí. Vnitropolitická situace byla labilní a prosycená vzájemným soupeřením domácích politických garnitur, seskupených v anglickou, francouzskou a ruskou stranu. Zdrojem neklidu v následujících desetiletích byla i neřešená otázka agrární. Pouze každý šestý rolník disponoval půdou, zatímco větší část zabavené ohromné turecké pozemkové držby se fakticky dostala do rukou boháčů. Tento nepoměr se upravil až ke konci 19. století. Řecký venkov, zpustošený v době povstání a oslabený i celkovými populačními ztrátami, byl hospodářsky zaostalý, trpěl zcela nedostatečnou technickou úrovní zemědělské výroby a velkou zadlužeností. Z ostatních hospodářských odvětví prosperovalo pouze loďařství a námořní obchod. Územní rozsah nového řeckého státu byl limitován anglickou politikou rovnováhy sil, jež uměle udržovala existenci tureckého panství v Evropě. Řecké povstání jako jediné revoluční hnutí 20. let v Evropě úspěšně vyústilo v získání národní a státní samostatnosti. Většina řeckého obyvatelstva však nadále žila pod tureckou nadvládou nebo anglickou správou – Jónské ostrovy. Dosažená nezávislost představovala proto pouze první fázi procesu formování řeckého národního státu. Myšlenka osvobození a sjednocení všech Řeků v jednom státním národním útvaru – Megale Idea – se také od počátku stala příznačným prvkem řecké vnitřní a zahraniční politiky a spolu s obdobnými koncepcemi v srbském, rumunském a později bulharském prostředí i pevnou součástí od 30. let velmi akutního komplexu problémů řešení východní otázky.